Takže já vás vítám u dalšího trošku netypického videa. Ještě předtím, než začneme s tímhletím videem, tak bych chtěla hrozně moc poděkovat za vaši neuvěřitelnou odezvu u minulého videa. Nečekala jsem, že se objeví tolik lidí a že tolik lidí bude mít radost, že po takové době natočím video, takže je to od vás strašně hezký a strašně moc děkuju. A teď o co bude v tomhletom videu. Já jsem v tom minulém videu říkala, že bych si ráda koupila novýho koníka, že bych si prošla všechny ty nový koníky, které se za ten půl rok přidali. Nicméně přišlo mi jako dobrý nápad si zjistit, zorganizovat, jak to mám ve stáji, co tam mám přesně za koníky a tak. A přišlo mi hrozně fajn nápad, který jsem viděla tady u Britney Swiftovou, video vám dám do popisku, inspirovala jsem se tímhletím, takže snad to Britney nebude vadit. Nicméně je to o tom, že si ohodnotím svoje koně, který mám ve stáje. Můžete to popřípadě udělat i vy, hodně mám taky odkaz na tohle, kdy ten tier list si můžete poskládat sami a můžete mi ho třeba potom poslat na Instagram a označit mě tam a já vám to třeba přesdílím. To by nemuselo být špatný. Prostě jsem si řekla, že by bylo fajn si zorganizovat stáje a tohle to je super možnost tak na to, protože upřímně jsem si spoustu koníků ani nepamatovala, že je mám, nebo ne, že je mám, ale spíš jména jako takový. A mám o něco méně koníků než Britney, takže to bude asi takový rychlejší a už to nebudu zdržovat, takže pojďme na to. Takže první tady máme ametyst, což si myslím, že je Zuny. Je to tak? Nepletu se. Jo, dobrý. A upřímně tenhle ten kůň, tohle koně jsem si koupila dost jako uspěchaně, jenom prostě abych ho měla, protože mu září, myslím, že ta hlavička nebo něco takového. Takže upřímně je to kůň, ke kterému nemám moc jako nějaký vztah, takže zatím bych ho hodila asi do C-čka. Jinak hodnocení logicky S-ko je úplně že nejlepší a A-čko, že je super a prostě až do F-ka, který je úplně nejhorší. Takže a C-čko je asi takové jakože skoro nejhorší, beru to tak, že k tomu koni nemám moc velký vztah, takže proto. Pak tady máme Angel. Moji andelci, to je prostě srdcová záležitost, takže Angel jde určitě do Ačka. Tohle je konemara, která, když se na ní koukám teďkon, jenom na obrázku, tak se mi nějak jako nezdá, ale upřímně ve hře vím, že jsem na ní strávila dost hodin a že spousta videí byla ani jenom na ní, protože jsem nepřesedila z koně. Takže to si myslím, že zaslouží Ačko, protože na ní mám opravdu hodně času. A tohle, jestli se nepletu, tak je Maravary a jestli to říkám špatně, tak je to úplně v pohodě, protože já si ty koně a ty plemena moc nepamatuju. Ani mám problém poznat. A to by měla být Autumn Crown, asi, yes. A upřímně, tady hned vedle by měl být druhý. Maravary, jestli se nepletu. A já se přiznám, že upřímně, tady ty koníky moc nevím, proč jsem si kupovala. A když jsem se teď procházela stáj, tak jsem nějak nerozuměla proč. Asi maximálně jenom z důvodu, že prostě se umějí uklonit. Ale jinak ty koníci nějak mě nenatkli. Možná tenhle ten vlevo vůbec a tenhle ten vpravo je teda jako fajn, ale vlastně ne. Takže to jsem nějak moc, to asi bylo uspěchaný, podle mě uspěchaná koupě nebo něco takového, protože takhle s odstupem času se mi nějak ty koníce jako nezdají. Pak tady samozřejmě máme Beautinku, to si myslím, že co s tím koníkem mám zažitý a i po té době, co jsem si na ní teď sedla v posledním videu, tak já můžu říct, že mě se ten kůň jako strašně líbí, ale extrémně. Hrozně se mi líbí ten detail, co mám na ucásku, takovým prostě stínování. A nechápu to, je to starý model, což mě osobně nevadí, já mám starý model možná i radši dokonce než jako ty novější. Každopádně Beautinka prostě, i když není sednu po x letech, tak můžu říct, že je to úžasný kůň, takže určitě Beauty si zaslouží S-ko a myslím si, že nikdo z vás nečekal nic jiného. A pak tady máme Cloudtaila, který se jmenuje, já tady mám takový taháček vedle na monitoru, jo. Cloud Guardian, koukám. A to není špatný koník, to určitě není špatný koník, na něm jsem jezdil hodně často. Takže Bčko si myslím, že je slušná příčka pro ně. Pak tady máme Daisy. Na tomhle Arabovi jsem strávila jako dost času. Kvůli Tanie, protože Tanie už jsme měli stejný.
stejného, ale upřímně mě se nějak jako nelíbí. Takže nevím, jestli se mi kdysi líbil jako fakt hodně. Nebo jestli naopak to bylo jenom kvůli jako Tany koupený. Upřímně si to vůbec nepamatuju, už je to nějaká doba, takže netuším. Nicméně ten koníček už se mi tak nějak jako nepozdává. Samozřejmě všechny koníky, které mám, tak byly koupeny určitě z nějakého důvodu, že se mi v té chvíli líbily. Nicméně teď s podstupem času, když se na to tak podívám a kolik času jsem u těch koní nebo na těch koních strávila, tak podle toho to teď určitě. Tak, pak tady máme Fjorda. Každopádně já si myslím, že jsem sem omylem dala toho novýho, že to nebude ten starý Fjord, který upřímně nevím, jestli ho odstranili ze hry, nebo jestli tam pořád je, nebo není. Ale myslím si, že by tam asi měl být, protože určitě jsem měla štivýho Fjorda, ale vím, že starý modely s něma něco udělali, takže jestli už tam není ten starý model, tak se omlouvám, protože tohle je podle mě ten novej. Každopádně s Dangerem mám taky hodně zažito a projeto a byl to můj jeden z nejoblíbenějších koní. Byla jsem z něho nadšená, protože kvůli Fjordům se kdysi museli dělat reputace, takže to byl prostě záhul jako udělat Fjorda, takže když jsem si ho koupila, tak to bylo úplně, že bombastiko. Každopádně myslím, že jsem sem fakt dala toho novýho, že to není ten starý, takže když tak si představíte toho starého. Tak tohle to je Hunter, a to máme koupený rádově dvojčata s N, takže to si určitě zaslouží Ačko, protože to je taky jeden z mých oblíbených koníků. No a pak je tu část koukám magických koní a magický koně je kategorie teda sama o sobě, protože upřímně já si myslím, že většinu magických koní jsem si koupila z důvodu, že prostě byly jako omezený a že už v té hře nikdy nebudou, tak šou, pojďme to rychle uspíšit a pojďme se to rychle koupit. Ale na většině z těch koní magických jsem moc dlouho nejezdila, nebo po chvíli se mi dokonce až přestali líbit, což prostě není dobrý. Takže spíš to beru asi tak, že já mám tak jako do sbírky, protože většinu času na nich nejezdím. Kort v době, kdy já jsem si to kupovala, tak to bylo udělané tak, že se ta magická forma měnila kdy mimo město a de facto rádoby kdy chtěla. Takže to bylo takový hrozně nestálý a kolikrát se mi líbila jenom třeba základní barva toho koně a ta magická ne, nebo naopak jenom magická a základní ne. Prostě nevím. Pro mě jsou magicové tak jako záludný. Nicméně ten duhovej asi není úplně z těch horších magiků. Každopádně nevím, jestli mám dát do C-čka nebo do F-ka. Asi tohle je jeden z těch lepších magiků, takže to strčíme do C-čka. A pak je tady tenhle ten červený. S ním jsem si taky určitou chvíli užila, takže to hodíme do C-čka. A tyhle ty vesmírní, což je i tady Ayla. Já nevím, jestli se je nepletu, jo, ale prostě tady ty magický. Tak ty jsou jedny z těch lepších magiků, který mě se osobně líbí, ale to spíš z důvodu, že prostě je tam jakoby rádoby galaxie, jsem na to ulítla. A tohle je takový Pegas, takže tohle by ještě šlo. Já si myslím, že jsem měla přidat jako ještě jeden ten řádaček, protože to by se hodilo spíš do takového Dčka, ale nechme to tak. A já jsem nejdřív teda ty magicky, to máme za sebou. A pak tohle to je Derek, i když je to magic, tak tohle je jeden z mých oblíbených magiků. A on se teda jmenuje Misco, ale já mu říkám Derek, protože jsem dřív ujížděla extrémně na Teen Wolf a on měl prostě strašně oči jako Derek a já Dereka milovala v tom seriálu. Takže úplně jsem v tom viděla, i v té nakupovačce jsem to říkala furt a opakovala, takže tenhle si možná dokonce zaslouží i Ačko, i na to, že je to magic, tak se mi líbí jak základní verze, tak i ta malovaná, what the fuck, magická, takže to musím dát do Ačka. A pak tady máme Ember, to je Andálek, to prostě musí do Ačka. A tohle to je Fair Mystery, jestli se nepletu. Jo, Fair Mystery. Na tom jsem hodně hrála RPčka, takže i když měl strašně divný zadek a když jsem mi jako hrozně vadil, tak si zaslouží Ačko, protože fakt s ním mám takový vzpomínky, že to nejde jinak. Tohle to je Heyberry, což je nějaký ten poník, který nevím, jak se nazývá, ale vy to určitě budete vidět. A upřímně tohleto je tak narychlo koupený kůň, že moc jako nechápu, proč jsem si ho koupila, takže je to naše první F-ko, protože ten je fakt hroznej a byla tam hrozně uspěchaná koupě, nedomyslená a nějak ten koník se mi vůbec nelíbí. Pak tady máme, jak ona se jmenuje, vydržte, Honey Lady. To rozhodně musí do Ačka, toho koně jsem jeden čas extrémně žrala a taky jsem to používala na příběhy, když jsme kdysi hráli. Pak tady mám starýho Švéda, to je taky jeden z mých oblíbených, to je Jade. Ten si zaslouží hezký Bčko, možná i do Ačka, těžko říct, dám ho do Bčka.
Je to jeden z mých oblíbených. Ježiš, pak tady tenhle ten starý Arábek, Jebel Rebel, na kterého jsem byla kdysi strašně hrdá. A já jenom, abyste jako věděli, tak já jsem kdysi ke každému koni měla vymyšlený svůj vlastní příběh. A i ohledně jména, tak jsem hrála na takzvaný nejmerka, myslím, že jsem to pojmenovávala. Nesuďte moji fantazii, když jsem byla fakt malá, jo. O malá, prostě mladší. Takže ke každému koníku jsem si prostě vymýšlela ráda by nějaký příběh a každá část jména, buď jedna část znamenala jméno a druhý znamenalo ráda by jakoby talent nebo něco, co toho koníka vystihuje. Takže ona, když se jmenovala Jewel Travel, tak se jmenovala Jewel a Rebel byla, protože to byla jako ráda by zlodějka, jo? Takže to, na to jsem byla jako kdysi hrozně hrdá, prosím, nesuďte. A pak tady samozřejmě máme Sport Freeze, ten musí rozhodně do Ačka, už se pro mě jedou. Asi bych neměla moc vyprávět tady ty příběhy těch mých koníků a že jsem to takhle domýšlela, protože přebyla mám sanitky. Pak Lucky Trouble, to je taky jeden z mých oblíbených koníků, ale zaslouží si hezký béčko, není to úplně jakože taková ta topka. Každopádně taky jeden z mých oblíbených a na ten příběh, u toho koníka, který jsem měla vymyšlený, tak na něj jsem byla extrémně hrdá i na to jméno, protože prostě on byl takový troubelín, ale rádo by měl štěstí tím, že byl troubelín, což je divně, ale nechte mě bejt, prosím. A pak tady mám Marplehoof, to je Lusitán, myslím, prosím, nesujte. A to je taky jeden z mých oblíbených koníků, takže taky hodíme do Ačka. To já bych to možná mohla jako upravit, já si myslím, že moc házím koníků do Ačka a některý by mohly být jako až v Sku. Já si myslím, že Hany by mohla být v Sku, takže upravíme, protože s ním mám prožito jako fakt hodně a hodně jsem jí žrala. Yes, zatím to necháme takhle, když tak to ještě upravím. Pak tady máme Midnight, to je můj frýzáček modrej. Doufám, že jsem vybrala modrýho, protože na těch fotkách to nebylo moc poznat, nicméně je to ten modrej. A na něj jsem taky byla extrémně hrdá. Pak tady máme Lipicána, to je takové jakože OK, když se to byla hrozný boom, protože jestli si dobře uvědomuji, tak on byl takový první koník, který uměl nějakou drezurovanou věc. On se umí postavit na ty nožky a já nevím, jak se tomu říká, piata? Ne, nevím. Nechci říkat blbosti, ale vím, že víte, co myslím. Takže z toho jsem byla kdysi jako úplně totálně hotová, takže myslím si, že si zaslouží hezký péčko. Jo, pak tady mám svoji oblíbenou North Pearl, která jako extrémně lezla do hlavy a když jsem na ní jezdila, tak jenom pořád ani jsem jí neměnila nic a nevím, jestli si zaslouží Sko nebo Ačko. Asi Ačko, protože nevím, jestli se mi tolik líbí teďkon, ale na Ačko to určitě mám. Jo, pak tady byl Shire, to bylo kdysi extrémní bomba, když jako přidali do hry Shira. Protože to byl, on měl trailer, kde byl představený jako fakt jako mohutný kůň, což na Sesku v té době úplně nebyly velký mohutný koně. A on měl být jakože rádově prostě největší a prostě jako mohutný a fakt jako hezky zpracovaný to bylo, bylo to hrozný boom. Mně se dřív nelíbily, protože měli velký zadek. Neptejte se mě, prosím. Ale pak jsem na ně jako přišla na chuť a fakt jako ty koníky jsem úplně milovala. Takže tohle je Onyx Fighter, myslím. Jo, takže Onyx určitě Bčko. Pak tady máme dalšího Magica, který není špatný, ale rozhodně žeru víc Dereka, takže je to spíš takový Cčko. Jo, pak tady máme Raven, taky jeden z mých oblíbených koníků. Tady je naše legendární Rose, neboli poníka, který ho zahodím z okna, tak to hodíme do Bčka jenom z principu, ale taky to není úplně oblíbený koník, ale nemůžeme se nechat ujít. Pak tady máme moji úžasnou Scarlett, sestřičku tady Beauty. Ta taky musí být v Ačku. A ježíš, Sienna Tail. To je úžasný koník. Nespomenu si, co je to teď za plomenu, jestli je to Švéd, nebo on je možná ten Irish Cop, nebo jak oni to přejmenovali, ne? Tinker to dřív byl, asi. No tak tohohle koníka jsem se extrémně zamilovala díky jeho úžasnému ocásku. Tak. Takže určitě Esko, protože ten je fakt bombový. Tohle je můj oblíbený poník, který se jmenuje Small Hero, je strašně rostou minoučkej a je to asi můj jediný oblíbený poník, jinak ostatní poníci jsou takový jenom jakože dobře, tak když už jste, tak fajn. Jo, pak tady máme úžasnou Angel, ne, to není Angel, to je Snowdream, myslím. Jo, tak ta určitě si taky zaslouží Ačko. Tak tady tenhle ten extrémně špatný magic
opět prostě koupený jenom ze smyslu, že oh, je to strašně omezený, tak musím ho rychle koupit, abych ho měla, protože už do hry se nikdy nevrátí, protože se dost jako strašilo, že opravdu ty koně si koupíte jenom jednou, ale vím, že kolikrát teď se udělá prostě to, že ho vezme a vrátí to třeba na týden a můžete si ho koupit znova. Rozhodně to nedoporučuju, koupila jsem si to jenom protože ha, modrý kůň a já miluji modrou, haha, no, nedopadlo to dobře, fakt ten koník stojí už dobrý čas prostě ve stáji a ne. Myslím si, že i tohle červenýho můžu dát dolů, protože na tom absolutně nejezdím. Pak je tady Star Glimmer, to je hodně povedený andal, jestli se nepletu, hodně se mluvám, jestli se pletu ty plemena, ale fakt už v tom nemám takový cvik. Takže ten určitě se zaslouží esko, tak je jeden z mých oblíbených koníků. Pak tady máme Shira, který se jmenuje Stormrunner, to byl můj první, myslím. A upřímně na něm jsem potom přestala jezdit ve chvíli, kdy jsem si koupila Onyxe, protože ta jeho barva mi tolik nesedla a Onyx byl prostě úplně perfektní, takže asi ho taky hodím do C-čka. Ne, že by byl špatný, ale prostě Onyx je v tomhle tom mnohem lepší. Pak tady máme Summer, myslím, jestli se nepletu. Jo, je to Summer. Tak to hodíme taky do Ačka. Do Ačka z důvodu, že je to andálek a já andálky prostě přesto nejede nic, vlak. A pak je tady tenhle ten hrozný zlatý, s tím, že mně se strašně líbila jeho základní forma, extrémně jako ta barvička, ale ta zlatá mi přišla až moc jako šílená a ne, nic moc mi ten koník jako neříká. A i když teď je to teda naštěstí udělané, takže magicky si můžete přeměňovat kde chcete, kdy chcete, takže můžete mít třeba jenom tu základní formu, tak ani už ten tvar toho koníka jako takový, že se mi nelíbí, takže myslím si, že asi si zaslouží F-ko, protože mi prostě nesedí. Já si myslím, že možná i jako tenhle ten duhovej by si zasloužil F-ko, protože taky má jako super základní verzi, ale nějak jsem se s těma koníkama jako nezblížila, takže necháme je takhle. Ježiš, pak tady mám Vanilla Cookie, myslím, Vanilku, to je strašně úžasný. Nepamatuju si to plmenu. Hufflinger možná? Já nevím, jestli se nepletu, určitě mi můžete popravit. Tak z ní jsem strašně nadšená, vím, že je z té aplikace, že jsem byla strašně hrdá na to, že jsem si ji jako mohla koupit. Takže jí dáme do Ačka. Pak tady mám Ton Phantoma, myslím, jestli se nepletu. Tak to je další magic, každopádně není tak přehnaný jako třeba tady ten modrý nebo ten zlatý, takže je to jeden z těch povedenějších magiků a za stolik mi nevadí. A nevím, jestli se zaslouží Ačko nebo Bčko, protože na něm jsem taky jezdila dost. A není to rozhodně špatný poníček, ale nevím, jestli Ačko, možná Ačko, asi Ačko. A pak samozřejmě tady pan Volker se hodí do Ačka. Já se ještě pokouknu, jestli bych něco nepřehodila v tom seznamu a vyhodnotíme to celý. Dobře, tak trošičku jsem to ještě upravila, ještě jsem teda nakonec tady Fjordíka hodila na Bčko, protože ačkoliv k němu mám jako fajn vzpomínky a tak, tak teďkon si asi na něj už moc tolik nesednu a není to úplně z mých oblíbenějších koníků, takže bych ho hodila spíš na Bčko, což je krásný místečko. Pak jsem prohodila ještě tady Daisy, protože na tohle si už určitě jako tuplem nesednu, takže i když fajn vzpomínky a tak cítím, že by měl být na F-ku. A ještě snad něco jsem možná prohodila, nebo ne. Myslím, že tohle bylo všechno. Takže tohle je můj finální seznam, abyste to nepochopili špatně, všechny koníky mám ráda, ale některý byl fakt jako přešlap, což si myslím, že byl zrovna asi ten Marvary, nevím, fakt jsem nějak moc nepochopila, že ho mám. Pak o to víc jsem se ještě divila, že mám dva, takže to bylo jako taky pro mě šok. Rozhodně přišla byl ten modrej, to bych si už určitě nikdy nekoupila. A ten zlatý, nevím, u toho mám takové jakože jo i ne, ale ten modrej je upřímně kůň, do kterého bych fakt jako znova nešla. Ty magicové kolikrát bývají fakt jako drahý, nevím kolik jsem za něj dávala, ale hrdá na to nejsem. Takže tohle je můj finální seznam, kdybyste si tohle chtěli taky zkusit, tak máte odkaz v popisku. Děkuju moc Britney za nápad a když si budete dělat na ten seznámek, tak to můžete klidně vyfotit a označit mě na Instagramu a já vás dílnu. Docela by mě zajímalo, jak to máte vy. Já tady doufám, že tohle netypický je trošku víc ukecený video a vás bavilo. Já se tady s vámi rozloučím a uvidíme se příště. Zatím, čus! So I